tomu je tedy ta Boží síla, abychom tak, jak od nepaměti, když Neratov vstál, tak byl tím poutním místem. To bych chtěl pořád zdůraznit. A poutní místa jsou ta, která vítají poutníky. A dělají všechno pro to, aby zde poutníci, kteří přicházejí, našli to, co potřebují pro svůj život. A tady prosím i já za tu modlitbu za nás, abychom se právě tomuto, bych řekl, nespronevěřili, abychom pořád na to měli sílu snažit se o to, aby to prostředí, které zde budujeme, bylo pro ty, kteří sem putují, a aby ten Neratov zase povstal z těch trosek. Na přímluvu naší neratovské paní, Panny Marie, ať vás chrání, žehná vám všem, kteří jste tady, i těm, ke kterým jdou naše prosby, tužby a přání. A provází vás na všech vašich cestách všemohoucí Bůh, Otec, Syn i Duch Svatý. Jděte ve jménu Páně.